protože je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva města a tím je zasedání zastupitelstva v městě schopno se usnášet. 21. února proběhlo v zámeckém pivovaru v Litomyšli řádné zasedání zastupitelstva města. V části majetkoprávních úkonů se schválily převody, směny a prodeje menších pozemků, většinou v souvislosti s pozemními komunikacemi. Souhlasu se dočkal i prodej parcely pro výstavbu rodinného domu na Mařákově ulici. Naproti tomu žadatel o koupi tisícimetrové louky v Budislavi neuspěl ve své za posledních 18 let už čtvrté žádosti. Město by se tím totiž připravilo o přístup ke svému dalšímu majetku v lokalitě. Kdo jste pro? Zastupitelé poté schválili financování rekonstrukce strojovny zimního stadionu v Litomyšli. Původně měla být vyšší míra dotace, nakonec to Státní fond životního prostředí předělal podmínky, ale zase už jsme tak daleko, už je na to projekt a všechno, že jsme se shodli, že doporučíme tuto investici. Je to jak modernizace samotného chlazení, tak modernizace celého objektu vzhledem k hygienickým normám na hlučnost. Nicméně mělo to ještě další projekt, který byl využívání rekuperace neboli odpadního tepla pro ohřev vody do rolby a do dvou šaten, ale toto jsme pozastavili, protože další miliony jsme řekli, že už jsou trošku zbytečné. Předseda finančního výboru Vítězslav Hanzl seznámil kolegy s výstupy z jednání výboru, včetně souhlasu se zapojením nového úvěru. Jenom pro nové zastupitele asi před třemi lety byl schválen rámec úvěru pro město Litomyšl ve výši 100 milionů korun. Jak vysvětloval Daniel Brídl, mimořádně výhodně nastavený úvěrový rámec s úročením jen něco přes 1% letos skončí a vedení města navrhlo prostředky z něj využít na financování připravených akcí. V městské pokladně má od letošního roku začít vznikat rezerva na dlouho připravovanou výstavbu nového domu pro seniory za zhruba 200 milionů korun. A naše myšlenka, s kterou přicházíme, je, že investice, které již máme v rozpočtu tento rok, bychom financovali z tohoto úvěru a všechny peníze, které máme v rozpočtu a neutratíme z rozpočtu, ale z úvěru, dáme opět bokem. Takže teoreticky, když se všechno podaří, tak bychom na konci roku mohli mít nějakých 27 až 30 milionů jako první našetření na domov pro seniory. Samozřejmě není to moc, ale je to lepší než nic. A ano, zadlužíme se, ale my se pokusíme najít samozřejmě velmi bezpečný institut, ale někde, kde bychom uložili tyto peníze za co nejvyšší úrokovou sazbu. V tuhle chvíli jsme na 1,36 u komerční banky, po zdanění 1,15, takže tam je furt 0,1% rozdíl. Ještě se pokusíme zajet na Českou spořitelnu a centrálu, jestli by nám nedali vyšší úročení. Projektu Domu pro seniory vystoupil zastupitel Sršeň s připomínkou v tom smyslu, aby se při podpoře moderní architektury nezapomínalo na funkčnost a trvanlivost staveb. Zmínil pak problémy pro následující některé bytové domy v lokalitě u nemocnice. Jak řekl místostarosta, až na vyložené drobnosti neobsahuje projekt domu pro seniory nic navíc a splnit celou řadu požadavků státní správy i současné standardy objektů tohoto typu je prostě nezbytné. Zřejmě jsme vycházeli ze standardů, které jsou nyní a které budou přijímány v budoucí čase, protože se chystá změna standardů. Zastupitelstvo 21. února dále schválilo poskytnutí peněžitého daru ve výši 250 tisíc korun nadačnímu fondu pro rozvoj zdravotnictví Litomyšlska a poskytnutí dotace ve výši 3465 korun na provozní den MHD Litomyšl společnosti Zlatovánek. Celková roční částka na podporu MHD bude letos vyšší i díky novým pravidlům, umožňujícím jezdit zdarma všem občanům nad 65 let věku. Zastupitelé v Litomyšli souhlasili s podáním žádosti o dotaci na rekonstrukci ulice Partizánská a dále vydání obecně závazné vyhlášky města Litomyšle číslo 01 o nočním klidu v roce 2019. Jak řekl starosta Brídl, ne všem požadavkům soukromých pořadatelů se mohlo vyhovět. Takže ten seznam, který ve vyhlášce jste nyní obdrželi, by měl být konečný. Ono se to samozřejmě některým provozovatelům areálu nelíbí, ale jak jsem řekl, ústavní soud rozhodl jednoznačně, to právo občanů na předvídatelnost a klid zde je.
K hlukové vyhlášce vystoupil Vítězslav Hanzl s připomínkou občasného rušení o víkendech, které ale asi městská vyhláška jednoduše nevyřeší. Nesmí se sekat motorovou sekačkou, ale v neděli po obědě klidně může létat letadlo hodinu nad Litomyšlí kroužit a prohlížet si z vrchu občany anebo střechy. Myslím si, že ten hluk letadla je horší než hluk sekačky, kterou sekají na lánech, anebo já řeknu v pazuši a podobně, pro které rovněž platí. My se můžeme pokusit zeptat naší právničky, zda to byl